nie to chodzi. There's not so much water, just this small shit. Víš, nikdo se do toho nechce pustit. No, jde, no, ale oni jsou jen tam, když byli jen tam, tak na pohodě. On se dojedí, posledu, co se nám vlastně. Já si myslím, že se nic neodbude. No, ty malé autička jistě. Pošle Macovi fotku. Já tomu pošli, řekni, že litujeme, že jsme jim neletěli včera. No tak ale jsme nevěděli, že jsme na to dohodli. Já jsem to nezažil, já jsem v té době byl v Americe a jsem to viděl jenom na internetu.